Všechno to začíná na konci ledna roku 2003, kdy v Guangdongu vychází tyto noviny, na kterých je tučně napsáno: záhadná nemoc už zabila 9 lidí. Tato nemoc se brzy pojmenuje SARS a společně s 2 dalšíma se přidá do skupiny, kterou dnes zná už každý. Koronavirus. Dnes si o koronaviru něco řekneme. Co to vlastně ale ten koronavirus je? Takže koronavirus je označení pro několik druhů virů, takže se žádný virus nejmenuje přímo koronavirus a způsobuje vážná i méně vážná onemocnění zvířat a lidí. A proč se vlastně ten koronavirus jmenuje zrovna koronavirus? Správně se totiž koronavirus píše coronavirus. A slovo corona znamená latinsky koruna nebo kruh, protože má tvar kruhu a některé mají i takzvaně korunku. Jinak tento typ viru byl poprvé objeven v 60. letech a všechny symptomy se jevily jako normální nachlazení, a to až do roku 2002. A pak najednou 16. listopadu 2002 se v nejlidnatější provincii Číny, Guangdong, s 110 miliony obyvatel objevil první nakažený nebezpečného zmutovaného viru SARS-CoV. SARS, anglicky Severe Acute Respiratory Syndrome, plus to CoV znamená koronavirus a česky to zní těžký akutní respirační syndrom či syndrom náhlého selhání dýchání. Je virus, který, pokud jste se tím virem nakazili, se projevil do 5 až 8 dnů, maximálně 10 dnů. A i když protilátka na SARS vznikla v květnu 2003, poslední se nakazil nemocí SARS 24.7.2004. A dohromady se na SARS nakazilo 8096 lidí ve více než 30 zemí a dohromady zemřelo 774 lidí, což znamenalo, že úmrtnost byla 10%. Což znamenalo, že každý 10. nakažený zemřel. Ale v České republice se SARS neobjevil. Jinak symptomy se začaly projevovat tak, že jste měli najednou vysokou teplotu 38 stupňů Celsia, dál bolest hlavy a únavu. Později suchý kašel, dýchací obtíže a někdy i zápal plic. No a SARS nejspíš na lidi přenesly kočky. A pokud chcete vědět víc, jak se rozšiřovala, kde a jak rychle, tak se podívejte na toto video. Odkaz dole v popisku. MERS, neboli Middle East Respiratory Syndrome, nebo česky respirační syndrom na Středním východě. A jak už název říká, tento zmutovaný virus MERS-CoV nebyl tentokrát z Číny, ale ze Saúdské Arábie. A objevila se poprvé na podzim roku 2012. Tentokrát byla ale inkubační doba kratší, a to pouze 2 až 5 dní. A nakonec se dohromady nakazilo 1400 lidí a zemřelo 469 lidí. A poslední se nakazil v květnu 2015. Pravděpodobně se MERS poprvé objevil u egyptských netopýrů a velbloudů, kteří pak nakazili lidi. Po nakažení se projevoval též jako nachlazení a teplota. Pokračoval závažným onemocněním plic a dokonce způsobil i selhání ledvin, což SARS neměl. Ale MERS se šířil mnohem pomaleji. Proto za 3 roky MERS nakazil tolik lidí jako SARS za 141 dní. A na rozdíl od SARS nikdy nebyla u MERS vyrobena protilátka. A též nebyla zjištěna nákaza v České republice a na Slovensku. A pokud vás zajímá, jak vlastně ten MERS vypadá, ukážu vám fotku. Takto. Jen abyste to pochopili, to žlutý je právě to MERS a to červený je buňka, na kterou se právě tento MERS přichytil. No a nakonec se po 5 minutách
už konečně přemístíme na přelom roku 2019 a 2020, kdy se objevuje další nebezpečný virus, podobný SARS, který jistě všichni znáte. Wuhanský koronavirus, či 2019 NCOV, či kontravirus, či COVID-19, nebo jen koronavirus. Tenhle vir má hodně jmen, ale správně se jmenuje SARS-CoV-2. Severe Acute Syndrome Coronavirus 2, či česky těžký koronavirus související s akutním respiračním syndromem. Poprvé se objevil roku 2019 v provincii Hubei, znovu v Číně, ve městě Wuhan. Začal se šířit velmi rychle, nejdřív do dalších čínských měst, pak i do jiných států. K neděli 8.3.2020 to bylo na celém světě 108 000 nakažených, 3670 mrtvých v 106 zemí, včetně České republiky. A to bylo v neděli 31 nakažených. A samotné video živě, kolik teďka je nakažených a tak dále, najdete v popisku. Stejně jako toto video, ve kterém je vidět od, myslím, že 10. ledna po konec února, jak se koronavirus rozšiřoval a v jakých zemích. Nejdřív byla horečka, pak suchý kašel, únava, později u některých zápal plic, selhání ledvin a smrt. A inkubační doba byla tentokrát 2 až 14 dnů. No a více informací vám dávat nebudu. Nejenže se to určitě viděli a víte to od Kovyho, ale taky pokud by to viděla Nova, tak by mohla zešílet a udělat nový poplašné rychlé zprávy uprostřed filmu. Není žádný důvod k panice. Opravdu není nutné nakupovat zásoby potravin ani roušek. Zakazují s účinností ode dne 10. března 2020, to je dneska, od 18 hodin. Do odvolání se ruší veškeré jednorázové společenské a sportovní akce nad 100 lidí. Od zítřka bude uzavřena i většina škol. OK, tak to bude vše. Pokud máte otázky, tak vám odpovědi napíšu do komentářů nebo vám je řeknu v dalším videu, pokud jich bude hodně. A taky nezapomeňte odebírat další kanály Ondry a Extreme.cz. A to bude vše. Nezapomeňte dát like, odběr a chci všem moc poděkovat za minulé video, které přesáhlo hranici 6,5 tisíce zhlédnutí a překonání 100 odběratelů. No a já se loučím a hepšk.